Let's go push of Rainbow Falls! A nejenže jedeme, budeme doprovázet princeznu při oficiální královské službě! Prosím, není na tom nic zvláštního. Na burze musí být vždy nějaká princezna. Vloni to byla princezna Cadence, letos jsem to já. Je to jenom formalita. Určitě si nikdo ani nevšimne, že tu jsem. Podívejte se sem, princezno! To je úžasné! Tak ti nevím, ale asi si ani nevšimli. Televize Barrandov uvádí. My little pony, my little pony. Dobrodružství, legrace, na dlaní srdce, jak je věrné, k sobě být milý, jak snadné je, a zkouzli na to zdáze, jak to jsou. Naše přátelství moc magickou. My Little Pony. Pro paníčka. Tahle burza nabízí pro každého něco a je prostě božská. Najdeš tady, nač si pomyslíš? Když máš ovšem za co měnit. Ne! Plácneme si. Díky, Twilight Oof. Jedno škrábnutí a ťuknutí a už by nebyl můj komiks Super Poníci v dokonalém stavu. A když chci získat perfektní produkt, musím mít perfektní základ. To je princezna. Myslím, že ten, kdo byl vybrán k výkonu královské služby, musí čekat trochu rozruch. Jenže já mám rovnat neschody, jestli byl ten obchod férový nebo ne. A pravidlo zní, že obchod je férový, když obě strany získají, co chtěli. A nikdy to nedošlo k neschodě. Vážně není důvod, aby mě někdo považoval za něco zvláštního. Ahoj, mohu ti pomoct? Našla jsem někoho, kdo má podepsané první vydání Daring Do a hledání safírové sochy. A já ho dostanu. Zatím jsem sehnala první vydání všech knih Daring Do, tedy kromě téhle. Ještě nikdo nedal dohromady celý soubor. A já tedy budu první. Jestli ji ještě nevyměnili, je to jediný exemplář v Equestrii. Ach ne, nerada bych tě viděla zklamanou. Já tady chci vyměnit medvědí píšťalu za ptačí píšťalku. Ale ta knížka je pro tebe tak důležitá, takže jestli chceš, abych ti pomohla. Jindy bych ti asi řekla, že nechci, ale máš pravdu. Je to vele důležité. Tu knihu musím získat. No, a já si jdu očíhnout starožitnosti. Říkáš starožitnosti? Staré a vzácné předměty jsou nyní tolik v módě. Také chci koupit nějakou starožitnost, jen doufám, že mám dost na tu výměnu. Já ti rozumím, Rarity. Ano, a co kdybychom dali zboží dohromady? Myslíš? Když pak jedna z nás uvidí něco cenného, bez čeho nemůže žít? Tak to potom určitě dokáže získat. Kdo může říci ne na výměnu jedné věci za takhle obrovskou sbírku? O ano, to je naprosto geniální. Jsem tak ráda, že mám takovou kamarádku. Já to vidím stejně, takže pojďme nakupovat! Neměla by princezna být spíš v královské lóži? Jsem sice princezna ve službě, ale to neznamená, že musím sedět sama a vůbec nic nedělat. Co jsem se stala princeznou, posílá mi Celestia čím dál více knih. Knihovna mi praská ve švech, tak když už jsem tady, můžu vyměnit knihy, které už nepotřebuji. Tady je první vydání Daring Do a hledání safírové sochy. Ještě ji nevyměnili. Potkalo tě štěstí, protože ji chci vyměnit za svůj nejvzácnější předmět. Za šťastnou podkovu. Já ji nechci. Cože? Je to jenom stará rezavá podkova. Pro mě nemá žádnou cenu. Ale jak má Rainbow Dash získat tu knížku, když po ní touží? Asi nijak. Oh. A nebo, že by mi dala tohle. To je Ortros. Je roztomilý. Ten pony, co má stánek s dávnými šelmami, nechce nic z mého zboží. Ale jestli mi přivedete Ortrose, vyměním za něj tuto knihu. Máš jí mít. Ještě nevím jak, ale já toho Ortrose musím získat.
doplněk. To jsem ráda, že jsem tě našla. Já taky. Je to k neuvěření. Našla jsem super cenu starožitnost, kterou musím mít. A bude to stát jen to, co máme. Jejda. Takže kde je ta cená starožitnost, za kterou chceš dát celý náš majetek? Tady. Kde? Před tebou. Ale to je otlučená forma na koláč. Je to stará otlučená forma, ale díky použitému kovu se v ní koláč upeče opět vteřin rychleji. Tyhle formy se už nedělají. To jsem ráda, že jsi mi ji ukázala, drahoušku. Protože až uvidíš, co jsem našla já, tak už nebudeš chtít vyplýtvat vše na tohle. Podívej na tuto nádhernou starou broš. Je jedinečná. Vypadá přesně jako ta, kterou ty nosíš. Ano, možná vypadá stejně, ale vím, že je starší a to je na tom úžasnější. Ale to přece nedává smysl. Vsadím podkovy, že když je zamíchám, ani nepoznáš rozdíl. Oh, ty hlupáčku, poznám. Takže, která je ta stará? Tahle samozřejmě. Haha, teď blafuješ. Vážně? Jak to poznáš? No, protože... Nepoznám, protože ta, za kterou chceš dát Mailand, je přesně taková, jako už dávno máš. Ten rozdíl by nepoznal vůbec nikdo. Myslím, že je snadnější poznat tohle, než nějakou otřískanou formu, která upeče koláč o 2 vteřiny rychleji. O 5 vteřin rychleji. Ano, jsi hodňoučký dvouhlavec, ano to jsi. Tak dost, a ty toho taky okamžitě nech. Takže vidím, že máte plné ruce práce, tak to vysypu. Musím vyměnit tuhle podkovu za něho. To ne. Lehni, pozor na tu lampu! No tedy, bude to chtít novou. Ten stánek je plný lamp v podobě Discorda? Je to možné? Na sběratelské burze se sežene vážně všechno. Vyměníš lampu za podkovu, já potom za Ortrose a získám tak knihu? Ne. Jenom za starožitnou slípku. Bezva! Co je to starožitná slípka? Víte, já mám všechny druhy starožitných slípek. Jsou tady slípky modré, také kropenaté, bílé. No výborně. Tak, vyměníš jednu za podkovu, já potom za lampu a pak za Ortrose a získám tu knihu? No, nech mě přemýšlet. Ne. Oh. Ale rád vyměním starožitnou slípku za křišťálový pohár. Moment, prosím. Potřebujeme křišťálový pohár kvůli slípce, kvůli lampě a kvůli Ortrosovi. A za co jej vyměníš ty? Zřejmě to bude nějaká šílenost až z druhého konce burzy. Popravdě, hodila by se mi stará, zrezivělá podkova. Jo, ale kde mám najít starou? Moment, tu já přece mám! Teď, když máme pohár, už to bude hračka. Opravdu si to myslíš? Teď už ho jenom musíme donést k těm slípkám a potom... To mám všechny svoje knihy vyměnit za zlomený brk? No tak dobrá, plácneme se. Zadrž! Co to děláš? Jen jsem se chtěla zbavit knih, které už nepotřebují. Za tohle? Ty to fakt potřebuješ? No, vlastně ani ne, ale mám málo místa v knihovně. Jejda, jejda, jejda! Málem k tomu mohlo dojít, ale naštěstí k tomu nedošlo. Díky mně. O čem to mluvíš? Podle pravidel burzy je obchod platný jen tehdy, kdy obě strany získají, co chtějí. Nemůžeš porušovat pravidla. Neviděl tě nikdo? Snad tě nikdo neviděl. Ale ty nikomu ani slovo, jasný? Haha, to byl vtip. Nebo snad ne, sama někdy nevím, chápeš? Mimochodem, kdyby jsi třeba chtěla projít burzu a vyměnit, co jsi přinesla? Ne, jsem pozorovatel. Já totiž nikam nepůjdu. Nenechám tě znovu chybovat. Haló, milí přátelé, přistupte blíže. Neodcházejte, přijde.
společné zboží pravé princezny. Tak tohle byla věčnost. Jen doufám, že se ti líbí. Ten je perfektní. Perfektní na mozaiku, kterou vytvářím z těch střepů. Dobrá, tak jakou starožitnou slípku chcete? Mám tu kropenaté, hnědé, šedé, modré. Och ne, ten, se kterým máme vyměnit tu slípku, nám neřekl, jakou přesně chce. Půjdu na to bleskově. Letím ke stánku s lampami a zjistím, jakou by si přál. Hlavně tady zatím hlídej, ať nikdo nevymění ani jedinou, jasné? No, dobrá, já to zvládnu, asi. No, víte, radši si žádnou neberte. Tedy, pokud to opravdu nechcete. Padej! Ty běž, já zůstanu. No, neboť obě nemůžeme mít, co chceme, budu já lepší kamarádka a dám ti všechno, abys dostala, co chceš. Já jsem skvělá kamarádka, takže i když mi ta tretka, co chceš, vůbec nepřijde cena, vem si to ty. Jak se opovažuješ mi dát, co chci? Co bych to byla za kamarádku? Ty dostaneš to, co chceš. Ne, ty si to vem. Ne, ty si to vem. Haló? Máme tu slípku, kterou jste si přál? Haló? Kde je ten, co mu to tu patří? Má pauzu? Ty knihy stvořili princeznu Twilight, jaká je? A předtím nebyla vůbec nic, pustá nula. No tak. Přečetla ty knihy a voilà, princezna. Tak a teď prosím vaše nabídky. Moment, prosím. Pinky, vážím si tvé pomoci, ale příliš se mi to nelíbí. Nikdo by neměl chtít moje knihy jen proto, že jsem princezna. Já přece nejsem lepší než ostatní. Já vím, že ty nejsi lepší než ostatní. Jen to nech na mě. O, a víte, že princezna Twilight dostala ty knihy od princezny Celestie? Moment, to snad ne. Je to tak. Od dvojité princezny. Tamhle je. Ty, chápu, že máš pauzu, ale musíš otevřít, abychom mohli směnit lampu. Je mi líto, ale směňuji celý den a moje bříško mi říká, že je čas na jídlo. Ale no to, prosím. Moc prosím. Bohužel, moje bříško je proti. Ale burza končí při západu slunce. Ne. Já mám nápad. Další. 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 Pokud nás ta potvora neutopí ve slinách. Je to jen miloučké dvouhlavé zvířátko, že jo, puclíčku? Ne, já trvám na tom, aby sis vzala, co chceš. Protože já jsem zkoušená, ale férová. Ha! Jsem až příliš štědrá na to, abych přišla o kamarádku. Musíme spěchat. My to k tomu stánku z Derrickdů nemůžeme stihnout. Pojďme. Medvědí pištěla. Musíme jít. Jistě, je to jen.
jen píšťala. Nemůžu ji vyměnit za nic cennějšího, než si přeješ vyměnit ty. Tak jo, burza už skoro skončila, ale stihli jsme to. Změnili jsme křišťálový pohár za starožitnou slípku. A slípku za lampu. A lampu za Ortrose. Tak, jak jsi spřála. No tak prosím, kde je moje kniha? Jo, jenže popravdě já už toho Ortrose nechci. Ale co si teď počneme? Pro pána. Podňožci. Hele, tvrdila jsi, že chceš Ortrose. Pozorovala jsem ho u jeho původního stánku a je to blázen. Toho ve svém domě nechci. No tak, jsi hodný, Ortrosík. Je třeba vědět, jak se k němu chovat. S trochou trpělivého výcviku a velkým mopem na sliny z něj bude rozkošný mazlíček. Dobrá, vyměním ho. Jo! Ale ona s námi musí zůstat v Manhattanu, dokud nebude vycvičený. Tedy výcvik Ortrose trvá dost dlouho. Asi budu muset být pryč z Ponyvillu. Ani nevím, kolik úplňků. Ale jestli si to opravdu přeješ... Takže si plácnem? Jistě, že si plácnem. Jo, už jí mám. Fluttershy, věřila bys tomu? Ach ne, co se to stalo? Kdo má něco cenného, co vymění za princeznovské knihy princezny Twilight? Co má od princezny Celestie? Kdo má zájem? Jo, tady já. Ale no tak, to jsou knihy, nad kterými vysedávala princezna celé noci a svítila si přitom jenom vlastním růžkem. Jú, to vypadá dobře, ale ne dost. Tyhle knihy utvořily princeznu Twilight. Jaká je? Kdo má něco pořádného na výměnu? No, když je to takhle... Ne, stát, vraťte se! No, ty knihy nejsou tak skvělé. To tedy jsou. Já myslela, že se jich chceš zbavit. Jenomže nikdo z nich neměl nic tak cenného na výměnu. Ne proto, že ty knihy patřily princezně, ale že ze mě udělali to, čím jsem, tak jak jsi to řekla. Do téhle jsem byla ponořená ve dne, kdy Spike pocítil, že je navždy dlužníkem Applejack. A tohle jsem dostala právě v ten den, kdy jsem tě poznala. Možná si je už nikdy nepřečtu, ale to neznamená, že jsou bezcenné. A to chápu až teď, díky tobě, Pinky. Já říkala, že se o vše postarám. Twilight, řekni, že ten obchod nebyl fér. Rychle! Tak jsem si vás obě vyslechla, ale je mi líto, Rainbow Dash. Nemohu to změnit. Řekla si, že si plácneš. Jo, to jsem řekla, ale byl to omyl. Já tu knihu chtěla hodně. Tvrdila jsem, že ji chci víc než cokoliv v Equestrii. Ale nic pro mě nemá takovou cenu jako kamarádi. Možná jsem na to trochu pozapomněla. To je pravda. Takže ten náš obchod nemůže být platný. Ale no tak to je... to nejkrásnější, co jsem kdy slyšela. Dobrá, obchod se ruší. A tímto prohlašuji, že je tento soud a letošní sběratelská burza v Rainbow Falls u konce. Vím, že to není ta forma, kterou si chtěla, ale snad se ti zalíbí. Rezavější haraburdí jsem neobjevila. A já zase vzala polovinu našich věcí a sehnala ti tohle. A vím, že se ti bude líbit, protože už ti hromádka takových, co vypadají stejně, leží doma v šuplíku. Tak to by mělo vyřešit spor, která z nás je lepší kamarádka. Ale no tak! Vy obě jste se vzdali toho, co jste chtěli kvůli té druhé. Není lepšího vyznání přátelství. Věřte mi, znám to. Hele, a kde máš dvoj psíka? Vyměnila jsem ho za něco lepšího.
jsou věci. Můj první výtisk Daringdu a hledání safírové sochy. Je to starý ohmataný paperback. Žádné vzácné první vydání. To je lepší, protože takhle ho můžu číst se všemi přáteli. V českém znění Michaela Šrůmová, Roberta Bartůňková, Blanka Šrůmová, Tomáš Bartůňek, Radka Stupková, Zuzana Hikišová, Irena Hrubá, Šárka Vondrová, Helena Brabcová, Jana Mařasová a další. Překlad Jana Děžínská, dialogy Lenka Vintrová, zvuk Michal Weringer, produkce Jana Trefná, hudební režie Vladimír Žďánský, režie Radka Přibyslavská. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2014.